Na fotce, skoro ze začátku hry, se seznamujeme. Není to vlastně zas tak odlišný od normálního, velice opatrného seznamování se s nějakou cizí osobou, kterou třeba chci pozvat na rande. Takže je to velice trapný, já se cítím velice trapně. A vzhledem k tomu, že obecně nemám moc rád mluvení, zvlášť cizíma lidma, tak je to taková ta nepříjemná situace, kdybych radši nic neříkal. Ale bohužel ve scénáři mám napsáno, že musím něco říkat. Tady na té fotce se na sebe nedíváme, což není průběh celé té scény. Za chvilku se na sebe začneme pomalu dívat, což je ještě strašidelnější, protože se neznáme, ale najednou vzhledem k tomu, že Natálie řekne docela překvapivý prohlášení o tom, proč přišla, tak se to seznámení asi trochu zrychlí. A celý ten vztah, tak jako během té hry, probíhá o dost rychle. No, ale tady, co vidíme, tak jsme zatím opatrný. Natálie mi odpovídá jednoslovně, nebo dvouslovně. Já dávám příslovní otázky. A je to trošku nuda, tady 24.